S mými přáteli jsme prozkoumali opuštěnou školu. Jako jediný jsem se z ní dostal živý. Nejintenzivnější okamžik mého života nastal, když jsem se schovával pod plesnivý a vodou nasáklý stůl a pod tím stolem jsem si uvědomil, že se vší pravděpodobností to bylo ono. Už nikdy se nedostanu domů. Uvědomil jsem si to, když jsem se schovával před tou vrčící a těžce dýchající věcí, kterou jsem slyšel za tenkou kovovou deskou stolu. Byl jsem si jistý, že tahle věc bude mým katem za všechny mé hříchy. Bože, vždyť jsem jich snad tolik neměl, blesklo mi hlavou. A přitom to všechno začalo tak nevinně. Mí kamarádi Sam, Nathan a Ellie nasedli do nákladňáku. Sněhově bílého, ojetého Chevy Colorado z roku 2016. To auto byla moje hrdost a radost, protože jsem ho před 2 lety sám dal dokupy. Jeli jsme už 2 hodiny, na které se nikdo z nás příliš netěšil. Čekala mě ještě další 1,5 hodiny zírání z okna do nudné venkovské krajiny Tennessee. Jakmile cvakl poslední bezpečnostní pás, posunul jsem řadící páku na zpátečku a vycouval jsem z prázdného zadního parkoviště knihkupectví Barnes and Noble. Během několika minut, co jsme najeli na dálnici, si Nathan nasadil sluchátka. Spokojil se s tím, že zírat z okna a poslouchal nejnovější epizodu jeho oblíbeného podcastu. Pohled na zadní sedadlo odhalil, že Sam projíždí Instagram a Ellie tvrdě spí na jejím rameni. Z úst jí kapaly sniny a zanechávali na její mikině mokré skvrny. Zdálo se však, že tomu Sam nevěnuje žádnou pozornost. To ticho, co panovalo v autě, mi vyhovovalo. A zdálo se, že ostatním také. Sam a Nathana jsem znal asi jen něco přes 4 měsíce. A Ellie něco přes rok. Přesto jsem neváhal vzít je sebou na akci, kterou jsem obvykle dělal sám, nebo maximálně s 1 osobou. Všichni byli dostatečně schopní na to, aby buď utekli, kdybychom venku slyšeli sirény, a mentálně dostatečně silní na to, aby neřekli jména ostatních, kdyby nebyli dostatečně rychlí. O místě, kam jsme všichni jeli, jsem se dozvěděl mimochodem na jedné online internetové diskuzi. Příspěvek, který mě zaujal, zněl: škola opuštěná koncem 70. začátkem 80. let, plná záhad a děsivých věcí. Příspěvek obsahoval nesčetné množství fotek chodeb, tmavých a zaprášených, naplněných něčím, co vypadalo jako krabice naplněné až po okraj knihami. Jejich stránky už byly bez pochyby protkané azbestem. Zbytek fotek byly věci, které zkoumající vytáhl z těch krabic. Některé zajímavé věci, staré časopisy, knihy a magnetofonové kazety. Byla to stará budova, plná nejrůznějších relikví, které se tam po 10 let a generace hromadily
a na které už dlouho sedá jen prach. Začal jsem hledat v nabídce Inspect, protože většina lidí nerada dává adresy na tato místa. Webová stránka se snažila, aby prezentovaná místa oplývaly touto pseudoanonymitou, aby na první pohled nebylo zřejmé, kde budova leží. Bylo to hlavně proto, aby na budovy nikdo nesprejoval nápisy, ale jediné, čeho docílili, bylo, že to lidem, kteří věděli, co mají hledat, zabralo dalších 20 sekund, aby zjistili, kde hledaný objekt je. Naše cesta byla poměrně dlouhá. GPSka mi vypočítala čas jízdy 3 hodiny od mých vchodových dveří. Po rychlé hře na výlet jsme se postupně všichni ponořili do svých myšlenek. Tedy až na mě. Musel jsem přece řídit. Když postupně bylo dopravních značek stále méně a méně a šestiproudá dálnice se pomalu měnila v jednosměrnou polní cestu, cítil jsem zvláštní klid. Moje obavy z cesty se najednou rozplynuly. Začalo mi být jedno, že dovnitř nemůžeme, nebo že tam nebudeme sami. Možná narazíme na nějaké lidi, co měli podobný nápad jako my. Zastavil jsem na malé čerpací stanici se 2 čerpadly, jen 30 minut od těch schátralých ruin, kterým se už stěží dalo říkat škola. Instinktivně jsem vytáhl ze zadní kapsy peněženku a strčil si platební kartu do levé ruky. Na chvíli jsem se odmlčel, když jsem si uvědomil, že budu muset jít dovnitř a zaplatit. Po chvilce zírání na pumpu a desítky let nahromaděné špíny a bahna mezi ukazatelem ceny a skleněným sklem pokrytým škrábanci jsem vešel dovnitř. U vchodu mě zastavil ručně psaný nápis nalepený na předních dveřích, který byl stejně špinavý jako pumpa, na kterém stálo pouze hotovost, žádná karta. Vstoupil jsem dovnitř a byl okamžitě vržen do minulosti. Stěny byly polepeny reklamami na pivo a cigarety od 60. do konce 90. let. Velká místnost páchla zatuchlým cigaretovým kouřem a nemrznoucí směsí, vytékající z nepochybně prastaré klimatizační jednotky. Když jsem si stoupil k pultu, cítil jsem se trošku nepatřičně. V protikladu k potřísněným tričkám, otrhaným džínům a zažloutlým nákladňákovým čepicím, které byly vystaveny u pultu. Měl jsem na sobě nerezové kaki kalhoty, plátěné niky a tenký zelený flanel. Obsluha si mě chvíli prohlížela od hlavy k patě. Chcete zaplatit? Zeptal se stárnoucí muž za pultem. Když promluvil, dokázal jsem spočítat 5 zažloutlých zubů, které mu ještě zbyly. Ano, vytáhl jsem peněženku, 2 zmačkané jednodolarovky, 20 a účtenku za večeři z předchozího večera. Berete karty? Žádné karty, řekl a ukázal na nápis na dveřích. Proč jste tady? Pokynul mezi mě a ostatní oknem vedle sebe. Není tu nic moc na práci, ohlédl se ven. A nepřipadáte mi, jako že jedete na výlet. Jsme fotografové. Poblíž je tady opuštěná škola, o které jsme slyšeli. A zdálo se nám, že to stojí za projití.
Synu, dám ti radu, kterou bys měl poslouchat. S přízvukem, který ještě zesílil, když promluvil. Některé dveře jsou z určitých důvodů zamčené. A někdy je lepší to tak nechat. Zíral na mě s takovou intenzitou, že jsem měl pocit, jako by do mě chtěl vypálit díru. Po chvilce jsem se odhodlal a pronesl. 20 na pumpě 2. Posunul jsem bankovku přes pult. Vzal si ji, aniž by přerušil oční kontakt. Drž se odtamtud dál, slyšíš? Neodpověděl jsem. To nejlepší, co můžeš udělat, je nasednout s přáteli zpátky do auta a vrátit se, odkud jste přijeli. Děkuji za radu, pane, řekl jsem, otočil se na patě a vydal se ze dveří. Ellie seděla na korbě nákladáku, oči upřené na sám vedle ní. Asi po 2 minutách se čerpadlo vypnulo a já zavřel nádrž a znovu zastrčil trysku do čerpadla. Jak to šlo, tak jsme nastoupili do auta a vydali se dál. Nathan měl vytažené jedno sluchátko a jeho telefon byl postavený v prázdném držáku na nápoje mezi námi. Na obrazovce byla stále epizoda podcastu Tragická záhada letu 1015, ve kterém se mluvilo o pohřešovaných lidech. Nezdálo se mi to jako nejlepší věc, kterou teď poslouchat, ale na druhou stranu, kdo jsem já, abych to soudil. Jak cesta pokračovala po rovné silnici, začal jsem nahlas přemýšlet a představovat si všechny věci, které by jsme uvnitř mohli najít a fotografie, které by jsme tam mohli pořídit. Během 5 sekund na mě GPS zazvonila. Dorazili jste do cíle. Když jsem se znovu plně vrátil do reality, zjistil jsem, že parkuji před školou. Vybledlý nápis hlásal Alderson Academy. Boží slovo vede nás. Pozemek před školou byl zarostlý plevelem a vysokou trávou. Pneumatiky se mi třásly a křupaly nad rostlinami prorůstajícími trhlinami v betonovém parkovišti, které vypadalo, jako by se o něj nikdo nestaral od doby, co jsem se narodil. Na jednom konci pozemku stála 3 auta. Všechna jejich kola byla buď stažená, anebo rozbitá. Byly to typické autovraky s vybrakovanými interiéry. Ručičky na tachometrech byly rozbité. Přihrádky na rukavice byly úplně pryč. A volanty vypadaly jako po prohraném souboji s páčidlem. Když jsem si nasadil respirátor, zjistil jsem najednou, že se mi dovnitř vůbec nechce. Kolem žaludku se mi začal rozlévat chlad a ruce i nohy se mi začaly potit. Když jsem se podíval na své přátele, tak jsem si to ale rozmyslel. V podstatě jsem všechny 3 uprosil, aby jeli se mnou. Nemohl jsem se teď jen tak otočit a vypadnout. V duchu jsem se přistihl, že si dělám seznam všech možných věcí, které by se mohly pokazit. Když mi po pár prvních sekundách došly všechny věrohodné důvody, poupravil jsem si respirátor, aby seděl dobře na nose a vydal se k předním dveřím. Sam, Nathan a Ellie byli kousek za mnou. Děláš takové věci často? Zaslechl jsem, jak se za mnou ptá Nathan.
Když jsem se otočil, abych mu odpověděl, viděl jsem, že otázka směřovala na Sam. Neslyšel jsem přesně její odpověď. Bylo to něco o jejím bratrovi a Peru. Moje mysl byla více zaměstnána tím, co mi řekl muž na benzínce, než jsem odešel. Některé dveře jsou z nějakého důvodu zamčené. Tato slova se mi ozývala v mé hlavě pořád dokola. Když jsem sevřel prsty kolem visacího zámku značky Master, který držel zavřené přední dveře. Vedle dveří stál kamenný cherubín, lehce porostlý zeleným mechem a nad hlavou měl malý košík pravděpodobně pro nějaké malé kytky. Zkusili jsme tedy obejít budovu z boku a po chvíli jsme narazili na okno, které zůstalo otevřené. Nerozbité, ale otevřené. Za oknem jsme viděli hustý kal temnoty. Moje baterka nebyla tak silná, aby byla schopna proniknout dál než několik stop za rám okna. Ellie bez váhání prolezla oknem a dopadla na něco, co znělo jako tenká vrstva štěrku na podlaze z linolea. Její chůzy o podřepované boty se třely o podlahu a s každým krokem odhrnovaly nános špíny, která se na ní za ty roky nashromáždila. Sam a po ní Nathan se taky bez problémů protáhli otevřeným oknem. Když jsem je sledoval, jak lezou dovnitř, cítil jsem na hrudi stejný pocit pálení, jaký jsem zažil na té benzínce. Měl jsem pocit, jako by někdo zíral přímo skrz mě a zkoušel do mě pohledem vypálit díru. Strčil jsem hlavu do okna a mé oči si rychle zvykli na tmu. Všichni vypadali pohrouženi do svých myšlenek. Každého z nich rozptylovalo v místnosti něco jiného. Když jsem vykoukl ven, okamžitě mě oslepilo spalující světlo. Když jsem si promnul oči, prohlížel jsem si hranici stromů a hledal nějaký důvod, proč nastoupit zpátky do auta a odjet. Nic. Kousek v houští jsem zahlédl malý pohyb, ale dokázal jsem přesvědčit sám sebe, že je to jen veverka. Když jsem se rozhlédl po místnosti, viděl jsem, jak je podlaha z linolea pokrytá špínou a že mám přímý oční kontakt se zaprášeným obrazem žirafy, která jemně sbírala listy z koruny stromů. Když jsem prohlížel zbytek místnosti, všiml jsem si, že všichni vycházejí z hroutících se dveří do hlavní chodby, která, podle toho, co jsem mohl odhadnout z obrázků, se táhla po celé délce budovy. Když jsem se šoural za nimi, všichni byli stále ohromeni velikostí toho místa. Když jsme začali procházet hlouběji do bludiště chodeb a místností, paprsky světla se míhaly z rohu do rohu a osvětlovaly každou trhlinu a štěrbinu, kterou budova mohla nabídnout. Netrvalo dlouho, a začali jsme prohrabávat krabice. Připadali jsme si jako amatérští archeologové. Hej, Sam, pojď se na něco podívat, řekl Nathan, když se vynořil ze dveří. Najednou ho oslepili tři baterky. Něco držel, ale držel to za dveřmi mimo dohled. Když mu světlo dopadlo do očí, vystřelil si obě ruce před obličej,
Jednu, aby si sundal brýle a druhou, aby si zaslonil oči. Jak to udělal? Cokoliv, co držel, bouchlo s hlasitým rachotem na podlahu. Ať už držel jakoukoliv sklenici, byla nyní na tisíc různých kousků rozptýlených kolem jeho nohou. Sakra! Sklonil se, vylovil malou fotografii z toho, co bývalo rámem obrazu, a posvítil na ní. Byla to nějaká starodávná fotografie, na které šlo jen těžko poznat, co na ní původně bylo. Začali jsme prozkoumávat okolní místnosti a fotit téměř vše, co bylo vidět. Během několika sekund jsem si uvědomil, že jsem se vzdálil od všech ostatních. S každým kliknutím spouště vystřelil z fotoaparátu blesk a osvětlil vše, co bylo před ním. Udělal jsem poslední fotku, než jsem se otočil, abych se znovu připojil ke skupině. Když jsem uviděl bílý nápis nad dveřmi, který byl ve tmě sotva rozeznat. Cesta ke spáse začíná jediným krokem. Usoudil jsem, že to vypadá pěkně, když světlo proniká otevřenými dveřmi a rozlévá se po místnosti a na špinavou zem z linolém. Zvedl jsem fotoaparát a vyfotil to. Když blesk krátce cvakl, odhalil dlouhou červenou šmouhu na levé straně dveří, která vedla do koupelny a které jsem si předtím nevšiml. Kliknul jsem na tlačítko na spodní straně mé baterky a světlo se na 6 sekund probudilo k životu, než zhaslo. Zkoušel jsem všechno, abych ho znovu zapnul, kromě výměny baterií za nové, které jsem neměl. Upřímně řečeno, měl jsem odsud odejít. Stejnou cestou, jakou jsem přišel. Ale neudělal jsem to. Místo toho, když jsem se rozhodl použít svůj fotoaparát jako provizorní svítilnu. Použil jsem blesk, abych zmapoval, kde jsem byl. Vyšel první záblesk a já jsem byl 3 palce od toho, abych narazil nosem do zdi. Spustil jsem druhý záblesk a já se dokázal zorientovat a narazil jsem na okraj dveří do koupelny. Když se moje prsty sevřely kolem studeného okraje natřených cementových bloků, udělal jsem další fotku a sledoval, jak se rudá šmouha rozšiřuje s malými kapkami, které se rozvětvují nahoru a dolů od středu. Připadalo mi to jako jednobarevný polokův obraz. Když se mi blesk fotoaparátu opět nabil, osvítilo to něco, co mám do dnešního dne problém popsat. Byla to znesvěcená mrtva. Připomínalo mi to spíš louži než člověka. Krev, vnitřnosti a kusy masa byly rozházené po podlaze, tvořící na ní louže zaschlé krve. Červy lezly po kusech masa a kroutily se v místech, kde jsem předpokládal, že měl ten člověk obličej. Připadalo mi to naprosto šílené. Moje mysl si byla schopna matně pamatovat obrys toho, co leželo ani ne 3 stopy daleko ode mě, v úplné a naprosté tmě. Ta tma byla až nepřirozená. Začalo mi zvonit v uších a podlomily se mi nohy. Moje oči se rozšířily do tunelového vidění,
když se mi podlomily kolena a já, když jsem těžce dopadl na zápěstí a udeřil hlavou o zeď za mnou. Musel jsem křičet, protože za chvíli nade mnou stáli Sam, Eli a Nathan. Když poprvé dorazili, rozpoznal jsem jen jejich nejasné tlumené zvuky, když mi svítili do očí. Když nade mnou stáli, můj sluch se vrátil do reality a já si více uvědomoval bolest vycházející ze zadní části hlavy a ten pocit pálení v krku. Zcela nepochybně jsem křičel. Co se děje? Křičela na mě Eli. Než jsem měl možnost odpovědět, udělal to za mě Nathan. Vydal výkřik, který byl přerušen proudem zvratků a žaludečních šťáv. Jsem stála a otupěle svítila baterkou na ostatky. Eli zírala s vykulenýma očima a vydala pronikavý výkřik. Když nastane kritická situace, nikdo nereaguje tak, jak si představuje. Často jsem si říkal, když jsem se díval na horory, proč tam ti lidi stojí? Já už bych dávno utekl. Skutečnost je ale jiná. Teprve teď jsem pochopil, co znamená skutečný strach. Bylo to paralyzující. Všechny nás to drželo na místě jako sochy. Když jsme tam všichni stáli a snažili se vzpamatovat z toho, čeho jsme právě byli svědky, napadla mě ještě horší myšlenka. Co mu to udělalo? A co je ještě horší? Je to ještě tady. Všechny tyhle myšlenky se zmocnili všeho ve mně a jediný způsob, jak jsem je mohl sdělit ostatním, bylo: musíme vypadnout. Postavil jsem se na nohy a použil jsem Elino zápěstí a paži jako oporu, abych to dokázal. Ježíši Kriste, řekl Nathan a otřel si ústa. Co se mu stalo? Jeho otázka vyzněla jako opravdová a zároveň morbidní zvědavost. Jak se mu zlomil hlas, znělo to, jako by ho skoro bolelo, když tu otázku vypískl. Sam byla stále úplně stuhlá. Jenom tam strnule stála a její světlo stále svítilo na mrtvou. Sledovala stejně jako já, jak červi a hmyz pulzují a rozptilují se po každém čtverečním centimetru obnažených vnitřností mrtvého těla. Soudě podle oxidace krve, ať už to byl kdokoliv, byl tu alespoň pár dní. Ne ale déle než 2 týdny. Hovno, pronesla naštvaně Eli. Všichni jsme se na ní podívali, jak drží telefon nad hlavou. Bílé pozadí obrazovky nouzového vytáčení osvětlovalo zdivo blízké stěny. Neměli jsme žádný signál. Ne, musíš dělat něco špatně, řekla Sam a konečně se probrala z tranzu, ve kterém byla předtím. Můžeš přece vytočit 911 bez ohledu na to, přes jakou věž telefonní společnosti se připojuješ. No, pak tu asi žádná zatracená věž není, Sam. Její hlas se začal lámat. Nikdo z nás nevěděl, jak se s takovou situací vypořádat. Jak zavolat pomoc, když na míle daleko nic není. Když Sam konečně vyzkoušela i svůj telefon, dostala stejný výsledek. Žádný signál. V mžiku se obě přestali hádat. Z chodby se k nám pomalým a stabilním tempem přibližoval nezaměnitelný zvuk bot
na špinavé linoleové podlaze. Nevěděli jsme, co dělat. Stuhlí jsme na místě, neschopní jediného pohybu, když se kroky každým okamžikem přibližoval. Kdokoliv šel, musel nás slyšet a musel taky vědět, že jsme našli to tělo. Vydali jsme totiž tak pronikavý a téměř nelidský řev, že se rozléhal po všech chodbách v budově. Na chodbě za námi byly popraskané otevřené dveře od místnosti, která pravděpodobně někdy v minulosti bývala třídou. Nathan byl první, kdo si toho všiml. Rozhodl se tam schovat, aniž by něco řekl. Popadl jsem Sam a Ellie a brzy jsme byli hned za ním. Učebna byla uspořádána tak, jak si lze představovat učebnu z poloviny 70. let. Jeden velký, dřevěný a vodou poškozený stůl v přední části byl přidělen speciálně pro učitele. Za ním následovaly 4 řady se 7 lavicemi pro žáky. Po levé straně místnosti byly 3 dvoudveřové skříně na kabáty. Sam a Ellie se schovali do skříně, zatímco Nathan a já jsme hledali útočiště za stolem v přední části místnosti. Když za sebou Ellie a Sam zavírali dveře skříně, do které se chtěli schovat, nechali je volně se zavřít a ty klepli o dřevěnou kostru skříně. Skoro jsem slyšel, jak si v duchu nadávají za ten hluk. Kroky se přiblížily. Nikdo z nás nic neviděl, ale soudě podle toho, kde se zastavili, jsem hádal, že ta osoba stála ve dveřích. Zadržel jsem dech, stejně jako Nathan vedle mě. Držel jsem zadržený dech a jediné, co jsem slyšel, byl tep mého srdce, který rostl rychleji a rychleji, dokud jsem si nebyl jistý, že mi explodují plíce. Ruce jsem měl přilepené k podlaze. Každý sval v mém těle byl stuhlý. Snažil jsem se minimalizovat vše, co by mohlo vydávat jakýkoliv hluk. V krku se mi vytvořil knedlík, jak jsem dál zadržoval dech. Nemohl jsem vydechnout. Najednou jsem ze skříně uslyšel Ellien hlasitý pronikavý výkřik. Nahlédl jsem hlavou přes stůl a pohled mi padl na velkou, mohutnou postavu, která si prorazila cestu do místnosti. Její tělo bylo téměř humanoidní. Částečně připomínala jelena, který stál na zadních nohách. Jeho paže byly neuvěřitelně dlouhé a vyrůstaly z jeho vyhublého těla. Ze špiček prstů, které mohu popsat jen jako prsty z drápy, kapala krev. Krev se táhla nahoru přes její obličej a v zápětí mi pohled padl na tělo Sam. Její tvář byla probodnuta háčkem na věšení kabátů, který byl na vnitřní stěně skříně. Konec háčku ji vykukoval z očního důlku, zatímco zbytek oka visel na malém pramenu optického nervu těsně pod bradou. Rychleji, než moje oči nebo mozek dokázali pochopit, měla ta věc sevřenou ruku kolem Ellie na krku. Krev se jí nahrnula do tváře a Ellie zbrunátnila. Oči se jí podlily krví,
když je poulila na tu příšernou bytost stojící před ní. Skoro jako by se snažila popřít, co se právě stalo. Trvalo to jen zhruba vteřinu, než jsem uslyšel prasknutí, které mi projelo až do morku kostí. Chraplavé výkřiky, které Ellie vydávala, náhle ustaly. A hlava se jí zvrátila do nepřirozené polohy. Té věci se to očividně líbilo, protože vyrazila tři krátké a pronikavé výkřiky. Po potrhaných a krvavých šatech, které měla na sobě, kapala směs krve a slin. Podle stavu těch šatů jsem předpokládal, že patřili nějaké osobě, která to tady přišla prozkoumat před námi. Když ta věc uchopila a utrhla Samino visící oko a zvedla ho ke svým rtům, pomalu a opatrně jsem se spustil zpět na zem pod stůl. Nathan si zacpal uši rukama a schoulil se do polohy plodu. Neobvinoval jsem ho. Vzhledem k mé historii vyrovnávání se s traumatickými událostmi jsem byl více než překvapen, že jsem neudělal totéž. Zvuky, které ten tvor vydával, byly hrozné. Ze šatníku se linula kakofonie usrkávání, praskání a trhání. Vrátil jsem se k paralyzujícímu strachu. Jak to pokračovalo v jídle, uvědomil jsem si, že tohle bude pravděpodobně ono. Můj život skončí bez hlasité sirény. Žádný velký třesk. Umřu stejně nepozorovaně, jako jsem žil. V tu chvíli jsem si uvědomil, jak moc jsem v životě považoval za samozřejmost, že jsem naživu. Jediné, co jsem chtěl, bylo zhroutit se a plakat u nohou Boha. V duchu jsem se omlouval za každý prohřešek, kterého jsem se kdy dopustil vůči komukoli a čemukoli. Prosil jsem o svůj život. Začal jsem tiše brečet. Po tváři mi stékla slza. Nechtěl jsem, ale aby to byl můj konec. Když kapka dopadla na podlahu, hostina se zastavila. Srdce se mi sevřelo. Hned za stolem jsem zaslechl těžké punění, následované dlouhým a vlhkým výkřikem. Slyšel jsem, jak směs krve a slin odkapávají z hrdla toho tvora. Jak se snažil komunikovat s něčím nebo někým, co bylo venku. Nathan spanikařil. Pokusil se utéct. A málem se mu podařilo proklouznout kolem té ohavnosti. Tvor ale natáhl své dlouhé paže a popadl Nate na zakotník, čímž velkého chlapa bolestivě zhodil na podlahu. Nathan si pravděpodobně vyrazil dech. Pokusil se křičet, ale nedostatek vzduchu v plicích mu to nedovolil. Udělal jsem něco, co mám stále problém ospravedlnit. Utekl jsem. Jak jsem to viděl? Nathan byl mrtvý. Byl oběť. V okamžiku, kdy mu ta věc obtočila své krvavé drápy kolem kotníku, měl už v podstatě vytesaný nápis na náhrobku. Pohřeb bude s uzavřenou rakví. Na to bych v tom okamžiku vsadil boty.
Otočil jsem se kolem stolu. Když jsem ho míjel, snažil jsem se, aby to bylo co možná největším obloukem, aby na mě ta bytost nedosáhla. Za sebou jsem slyšel Nathanův poslední výkřik, který byl přerušen hlasitým křupnutím. Tvor vydal ještě jeden vysoký výkřik, než jsem slyšel, jak mě začíná pronásledovat. Bože, běží za mnou. Proběhl jsem dveřmi a rozběhl se chodbou, jako by mi za patami hořelo. Snažil jsem se vyhýbat každému stohu krabic a knih, které jsem potkal. Zatímco jsem za sebou slyšel, jak to postupně naráželo do překážek za mnou, aniž by to zpomalilo. V jednu chvíli jsem doběhl do části budovy, kudy jsme vstoupili, a uviděl, jak za mnou cválala po čtyřech jako dostihový kůň. Bylo to blíž, než jsem myslel. Jen asi 5 stop. Běžel jsem dál. Nohy mě pálily, jako bych je měl v plamenech. Zahnul jsem za poslední roh a uviděl vchod do místnosti, která obsahovala otevřené okno. Proběhl jsem skrz a sklouzl se po podlaze. Zachytil jsem se tím, že jsem sevřel rám dveří a získal trochu rovnováhu. Ta věc ale za mnou běžela příliš rychle, než aby se zastavila. Nepromarnil jsem příležitost a vyletěl jsem přímo oknem, aniž bych se zdržoval jeho otevíráním. Zakryl jsem si obličej a sklo prořízlo téměř každý kousek mé odkryté kůže. Nárazově jsem přistál na trávníku a převrátil se na záda. Jelen na mě vykukoval z oslepující tmy. Bunda, kterou měl na sobě, se rozepnula a odhalila žebra a svaly. Ale nepokusilo se mě to dostat. Jenom to stálo a díval se to přímo na mě. Začal jsem se hystericky smát. Prostě mi z toho poholily nervy. Byla to jediná reakce, které jsem byl schopen. Abych se ubránil omdlení nebo úplnému vypnutí. S úctou jsem položil hlavu dozadu, když jsem viděl, jak nade mnou stojí malé dítě. Mělo na sobě malou masku, vyrobenou z lebky něčeho, co vypadalo jako pes. Zvedlo prst k místu, kde pravděpodobně mělo ústa, gestu ucítil jsem, jak mi ze strany hlavy něco zapraskalo. A vklouzl jsem do klidného moře černé tmy. Když jsem přišel k sobě, v hlavě mi pulzovalo a moje vlasy byly mokré a těžké. Byla už noc. Neměl jsem ponětí, jak dlouho jsem byl v bezvědomí. Věděl jsem jen, že to vypadalo, jako by slunce zapadlo o několik hodin dříve. Přede mnou bylo 8 postav rozestavěných kolem ohně. Všichni byli oblečeni do hábitů a měli na sobě masky ze zvířecích lebek, které jim zakrývaly obličeje. Pokusil jsem se pohnout, ale zjistil jsem, že to nejde. Kolem hrudníku a nohou jsem měl uvázané 2 velké provazy, které mi držely záda opřená o vysoký dub. Jedna z postav se ke mně přiblížila. Žena. Blonďaté vlasy jí vyčnívaly po stranách masky
a splývaly jí na ramene. Strčila obličej jen dva palce od špičky mého nosu. A já vydal jedinou odpověď, která mě napadla. Co to sakra je? Kdo jste lidi? Zaplatím vám cokoliv. Prosím, nechte mě jít. Žena si sundala masku. Její tvář byla znetvořená. Velké jizvy jí zanechaly stopy po celém obliči. Její rty byly několikrát rozříznuty. Řekla a odhalila sadu tmavě červených zubů. Umlčela mě, jako by byla matkou, která se snaží uklidnit neukázněné dítě. Nejde o peníze. Jde o tebe, řekla a ukázala jedním prstem na mou hruď. Stále mluvila klidným hlasem. Sladký hlas, díky kterému jsem málem zapomněl, kde jsem. Natáhla za sebe levou ruku s otevřenou dlaní, stále na mě ukazovala jedním prstem a ani jednou nepřerušila oční kontakt. Jedna z dalších maskovaných postav, tentokrát muž, jí podala velký a velmi starý lovecký nůž. Obkreslila kruh nahoru a kolem mého trupu. Nakonec jej nasměrovala na mé břicho. Nastavila špičku nože těsně nad mojí přeskou na opasku. Bude to bolet, ale brzy bude po všem. Řekla a stále mluvila tím hlasem, který se zdál až laskavý, než mi vrazila nůž do žaludku. Setkal jsem se s nejhorší bolestí, jakou jsem kdy v životě cítil. Zakřičel jsem a ona mě znovu umlčela. Začala táhnout a kroutit nožem. Když jsem nepřestával křičet, zakryla mi ústa. Potom, co mi připadalo jako pět životů, nůž vytáhla. Je po všem. Je čas jít spát. Byla poslední slova, která jsem slyšel, než jsem znovu ztratil vědomí. Když jsem se probudil, slunce už vyšlo. Oheň nebyl nic jiného než doutnající uhlíky a spálená polena. Kolem ohniště ležela těla všech sedmi postav, stále ještě ve svých šatech. Žena mi ležela u nohou. Najednou jsem si vzpomněl na operaci, kterou jsem podstoupil předchozí noc. Podlomila se mi kolena a sklouzl jsem ze stromu do podřebu. Každý pohyb jenom umocňoval mou bolest. Vydal jsem další výkřik. Během několika dalších minut jsem začal přeřezávat lano klouzáním nahoru a dolů po hrubé kůře stromu. Poté, co jsem byl volný, si další dny pamatuji jen v záblescích. Pamatuji si, jak jsem běžel ke svému autu, abych jej našel zničené a vybělené jako ta ostatní. Další věc, kterou si pamatuji, je, že jsem vyběhl na silnici, celý od krve a k
křičel jsem jako blázen. V určitém okamžiku mi zřejmě musel zastavit nějaký nákladák a nechat mě do něj nastoupit. Protože další věc, kterou si pamatuji, je, že jsem se snažil zamumlat ten příběh řidiči, když mě vezl do nejbližší nemocnice. Když mi pomohl projít vstupními dveřmi, zhroutil jsem se díky velké ztrátě krve. Podle doktora Fosslera jsem na 2 minuty zemřel, když se mě snažili naplnit krví a dalšími nezbytnými tekutinami, o které jsem přišel. V následujících dnech jsem se v nemocnici zpamatoval a bedlivě sledoval s obavami každého, kdo vstoupil do mého pokoje. Jakmile jsem byl opět trochu schopen normálně vnímat, přišla policie z oddělení šerifa okresu Wiltshire, jak bylo napsáno na jejich odznacích. Ptali se mě na tolik otázek, kolik jen mohli, než zase zmizel. Po 5 dnech na jednotce intenzivní péče jsem byl konečně převezen na společný pokoj, kde jsem prospal celou noc. Ale moc se mi tady nelíbí. Několik věcí mi tady přijde dost podivných. Včera v noci za mnou přišla sestra a vzbudila mě uprostřed noci. Je po všem, jen jdi spát. Usmála se na mě a odhalila sadu tmavě červených zubů, než všechno kolem zčernalo. A tím jsme se dostali na konec této creepypasty. Velice vám děkuji za její poslech a budu rád, když zde zanecháte svůj like, odběr, případně svůj komentář o tom, jak se vám creepypasta líbila. Přeji vám krásný, strašidelný večer.